Ahoj krásky, vítáme vás u dnešního videa, dneska tady jsme zase spolu a tentokrát rozbalujeme, no, něco jako Brandnus, akorát to teda je tentokrát něco jak byl Glensbox, to je prostě pro nás dámy. A tak tohle je boxík pro muže, který mi teda zaslali na vyzkoušení, takže jsem si řekla, že teda určitě pozvu doma se mnou to rozbalit, aby jsme se prostě podívali, co v tom je. Já tady budu jako takový skoro nezávislý pozorovatel, jakože z pohledu ženy, abych taky k tomu něco řekla a box pro chlapy, tak abys měl k tomu taky co říct. Já k tomu vždycky mám co říct. Fajn, jdeme na to. Máme tady pro pány, aby nám tady nesmrdělo z pusy, tak máme zubní pastu. Je to zubní pasta Signál a je to nějaká special, protože tu jsem ještě fakt jakože neviděl. Je to prostě černá pro chlapy, jak dělaná ústní pasta. Je krásně, jak jenom hrát, to se mi úplně líbí, takový ty akrylový, nebo akryl taky jakoby... To vypadá jak penterka. Ne, ona prostě vypadá, jako jestli to bude vidět trošku, aspoň ona taková, jakože ne jak temperka, ale takový ty gelový... Víš, jak jsou takový... Akrylový barby. No, říkal jsem, to je to akrylový, no. Totiž nevím, co jsou akrylový, když to slýchám, ale prostě taková pěkná... Tak, on to jde takhle pěkně to... No tak hlavně na to ty kydni na kvůli. Tak to nekydnu. Ochutnej. Nechci ochutnat. Já ochutnám, je to tvé. Víte, ona ochutnává a je zubní pasty, jako, no, no nechápu. Na to stají smáz. Ale dobře bálina. To teda je, ale dobrá. Takže já si myslím, že velice vhodný zubní pasta, výborný, protože já tady ty pálivý mám rád a používám i ústní vody, takže výborný. Jo, ale fakt jsem jako nikdy nikdy zubní pasta pro chlapy, jako to je pro mě teda novinka. Jako, nikdy jsem mu neviděl, jestli je pro chlapy, nevím, v životě jsem mu neviděl. Mužský úsměv je znakem úspěchu, spokojené osobnosti, ale i klíčem k ženským srdcím. Jenom k jedné stačí. Já myslím, že i k víc. A proto si zaslouží zvláštní péči, speciálně pro muže a jejich životní styl byl Já jsem jenom tady chtěl vzít, co mě Lucka zadrželo. Máme časopis Formen, pro muže samozřejmě, a je tam David Svoboda. Máme, myslím, že nějaký sportovec, ale tady olympionik, já to moc nesleduju Davida Svobodu. A tady je Oriflame pro ženy. Moment, co to tady dělá, to je nějaký omyl? Formen samozřejmě si přečtu. Protože to tady je různý typy, rady a David Svoboda, no a jako Davidovi Svobodovi moc nevěřím, protože nevím, kdo to je, je to olympionik, jestli, co on to dělá, on dělá nějaký sport, byl dokonce zlatý olympionik, ale nevím, čím to je vůbec, co David Svoboda dělá, takže se omlouvám chlapům, nevím, kdo je David Svoboda, viděl jsem ho jednou a vím, že vyhrál olympijskou medaili a to je tak asi všechno, co o něm vím. No jako tohle mi přijde trošku jako... Trošku přešlapě, já nevím, co to tady dělá, no, tak jako dobrý. Takže já si budu pokračovat dál, jedu si svoji jízdu momentálně, takže super, máme tady, až ho očistím, šampon zase Dove Man Care, Cool Fresh, je to šampon, výborný šampon, používám, mám taky od tyhle značky pár šamponů. Ten bude podle mě takovej, ten Cool Fresh, to je zase takovej ten voňavý, takový... Ne, to není to... Chladivý nebude? No, to bude takový chladivý, prostě tu pokožku, jakože... Jakoby, když to, ono to hrozně to voní, je to výborný, voní to a když to člověk na sebe napatla, ještě tak to je taková, jakože, jak kdybyste na sebe, nevím co, věděli, prostě takový pálivý pocit, takový z vás jde. Je to úplně se. Takže jako pěkně to voní a tady furt všechno ochutnává. Je to prostě takový závan, takový, jak... Mám to v nose. Krásně to dává voní. Takže no, teď... jsem spokojený naprosto moc. To je super, ježiš, teď to mám všude. Ale, Brandnus myslí na všechno, co už jsem jednou říkal. Takže pokračujeme. Máme tady bramborky chill barbecue, výborný. Minule musím říct, byly výborný, já jsem je snědl. Spálivý, ale výborný, pro chlapy jak dělavý, já tak tyhle spálivý věci prostě miluju, jak je to, jak se to zvedná, ta věc, wasabi, tak wasabi hrozně taky miluju, tak to chido, prostě, myslím, že není k tomu co říct, protože to už jsem říkal minule a je to výborný a jsem rád, že jsem tady zase. A vidíš, tak máš radost, ne? Mám hroznou radost toho. Tak,
dál. Tak, vezmu tady tohle. Ježíši Kriste, to není možný, vy jste tak hodní, jste ji poslali. Nejsem si jistý, co to je přesně, ale já si myslím, že to je tužidlo nebo nějaký prostě něco na vlasy si to myslím. Protože je to takový malý a já si to... Balzám poholení. Aftershow. No. Takže balzám poholení, výborný. Já jsem si myslel, že to je sice na vlasy, ale poholení taky super věc, jako... Počuchám, já myslím, že jako čuchat... Myslím, že... Je to od značky Oriflame. Poholení, výborná věc. Člověk, když potřebuje, když oholí, tak má prostě tu pokožku podráženou, tak potřebuje to něčím prostě zapatlat. Já myslím, že je výborný. Tak proto ten katalog. Takže je výborná věc. Myslel jsem si, že je to na hlavu, ale je to poholení, taky super, beru to, já myslím, že to se hodí, že si to bude hodit, protože poholení já sice používám věci poholení, mám tam nějaký, ale myslím, že není nic za škodu to vyzkoušet. No, budeš hezky vonět. No konečně, za tu dobu. Tak, konečně. Já si nechám tu věc na potom. Takže jelikož máme dneska hokej, tak se k tomu hodí originální plechovka Krušovice. A doufám, už mám druhou. Mám tam docela dost piv, protože je hokej, tak si dělám zásobu. Takže Krušovice, myslím si, že dneska padne všechno pivo, co tam bude. Doufám, že naši dneska vyhrajou víc jak 1-0, takže paráda. Krušovice se určitě budou hodit. Dáme tam dál. Já si tam furt nechávám tu věc, protože s tím budu mít radost. Ježiši Kriste! Ježiši Maria! Tady se sype nám trošku. Ale další tvoje oblíbená věc, to je jako dělaný přímo pro tebe. Já si říkám dnes, jako tenhle box, já to řeknu na konci. Prostě máme tady křen strouhaný, výborný křený ke klobásám a různým párkům. Jím to, je to výborný a ochutnávat to nebudem, protože ty to nejíš, já to jím. Já, je to výborný, ale nechci, aby se to zkazilo. Už jsme to jednou dělali v Brno z boxu. A nechci, aby se mi to zkazilo, protože křen fakt je výborný, jak i tekutý, tak i ten strouhaný, je to výborně, pálí to a když... Tam se to vybije. Doufám, že ne. Tak tam strč něco. Nemám, co? Takže já to zrychlím, takže křen super. Tak, mám tady poslední věc. Nebo ještě jednu, ne, mám. Ještě tři věc. Ještě jednu, já to musím zrychlit, protože nám vybíjí kamera. Ale snad to stihnu. Takže, ježiši, fakt ostrý, takže od firmy Špak. Máš mak? Výborný kečup, grilovací omáčka pro pravý chlapy, fakt ostrá, takže já grilovací omáčku, výborná, ty grilovací omáčky mám rád, výborný, ostrá, bude ostrá, takže super, paráda. Si máš? Tak, a mám tady poslední dvě věci, já to spojím dohromady. Nevím, jak to zvládnu, ale aspoň na Velikonoce je Lucka připravená, nebo a já. Za rok. Od firmy Fernet. Dostal jsem do Fernety. Fernet, tak jste mi tady zabalili hruška. Já si myslím, že je výborná to, když se to vychladí. Tak já myslím, že panák Fernetu suprovej. Takže já jsem rád, že dostal tady. A k tomu ještě jsem dostal jakousi malou maketu, vypadá to jak prostě paleta, taková maličká. Jestli to půjde vidět. Takováhle paletka. Je tam na ní Fernet napsáno. Takže super, obě dvě malé flaštičky Fernetu. 38%, 0,2. Já myslím, že paráda, takže super. Já myslím, jako, že jsem to povedla, jako pro papír bezva. A zhodnotím to teda rychle, já vím, že jsem Lucku tady momentálně moc nevyužil, ale zhodnotím to rychle. To nevadí, já jsem pozorovatel, říkám. Myslím si, jako jsem nadšený z toho boxu velice moc, protože ten box byl neskutečně dobrý, fakt všechny věci se mi hodil úplně, zubní pastu v životě jsem takovou neviděl, je... Novinka. Takovou novinku jsem fakt neviděl ještě, výborná. Co tady máme bramborky, tomu už se vyjadřuje, nebo už minule jsem říkal, že jsou taky neskutečně dobrý. Ty jsi na posezení už po minulým branduzu hned? Sprcháč, super, taky si myslím, paráda. Oni jako, krásně, mám hodnose další, a jako dobrý. Další sprcháč, taky super. Grilovací omáčka, já jsem říkal, že na ty grilovací omáčky jsem ujetej, prostě mě chutnají, jsou výborný. Spokojenost největší prostě. A křen, tomu mám taky. Křem super, časopis, já nemám fakt balzám co do... poholení, taky balzám super, krásně voněvej. Nevím, co bych tomu dal dodat. Já z pohledu ženský, jako myslím, že já bych dohromady lepší boxík asi nedala. Já si myslím, jako udělali jste mi velkou radost, že jste to teda poslali Lucce pro mě, nebo nevím, jak to bylo formulováno. No,
nabídli mi právě spolupráci a já jsem říkala, že by to mohlo být dobrý, prostě takový jako dáreček pro Toma, že by taky mohl někdy si něco rozbalit. A já si takhle myslím, jako jsem z toho hrozně nadšený, je to můj první box jako pro chlapy. Jako jsem to chtěl říct, je to pro mě můj box jakože pro chlapy, který jsou dělány, a jsem z toho hrozně nadšený, mám z toho hroznou radost a jsem rád, že jsem takový box mohl otevřít, protože znáte, to jsou někdy boxy, kdy prostě tam nic není a prostě vás to nenatchne, ale tenhle box mě prostě tak nadchl, protože je to přesně fakt dělaný. To je přímo jak to jak ušitý, prostě je to přímo na mě to všechno, co jak kdyby prostě někde přečetli moje věci, co mám rád, a naskládali do boxu prostě. Tak kdybyste mě měli přečtit něco, já jsem v tom brandu vždycky řekl, co mě chodilo, a na to naskládali. No, já z pohledu ženský jako to taky hodnotím superově, jako bude mi krásně vůnět ještě víc. Takže doufám, že se vám video líbilo, tentokrát byl tady hlavní role Tom, já jenom takovej nezávislý pozorovatel. Já myslím, že jsem si to užil jakože velice dobře, nikdy jsem to nedělal, že bych furt sám mluvil o nějakých výrobkách, nikdy a jsem dobrý, to ne? Nedělal, jako užil jsem si to dobře, myslím, že si to bude dobře. Takže pochvalte v komentářích. Tak snad se to bude líbit a slibuju, že když si budu čistit novou pastou ústní zubu, tak novou pastou, tak bude můj úsměv krásně dílej. American smile. My se s vámi těšíme u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj! Čau.